že tu nebude víc degenerátů jak na minulé sajce, ani nevím, proč nás jako přeřadili. Možná kvůli nedostatku kapacit asi? Já jsem koukal do archivu, vypadá to, že jim tady trošku pozgebal personál, tak našli nějaký náhrady. No, tak jsem rád, že jsme na řadě. No, ano, vypadá to, že tady ta životnost nebude moc vysoká. No, pravda. Dobrý den, dobrý den. Zdravím, zdravím. Dobrý. Dobrý den, doktore, vidím na jmenovce Matt a máte dneska něco připraveného? Co budete dělat? Víte, my se neznáme, tak jsem se třeba chtěl představit a tak, víte? No, jako... Ale jako, líbí se mi, že tady tenhle ten personál jde rovnou k věci, no. Co se týče jako nějakých testů a podobně, tak popravdě nevíme moc. Trošku jsem se zamyslel nad životem. Doktor Matt, doktor medicíny a mikrobiologie. Ne, řeknu vám to takhle, my ještě popravdě ani nevíme moc, kde co je, nejsme tu tolik rozkoukaný, takže jo, co se týče testů, no, jo. My jsme se dneska přišli spíše aklimatizovat. Je to tak. Pokud chápete. To chápu. Samozřejmě známe listy z těch anomálí a některé si hodláme vyzkoušet. Ovšem potřebujeme napřed vědět, kde... Tady to je akční, To se rychle rozjelo. Gardi jsou tady trošku takový, řekněme, retardovaní. Můžete nám prozradit, kde bychom vlastně našli nějaký ten bezpečnostní personál? To je dobrá otázka. A také je dobrá otázka, jestli je bezpečnější chodit s nima nebo bez nich. Přeci jenom strážní by měli mít nějaké stanoviště, kde se usazují, ne? Měli, ale tady místní bezpečnostní personál je... To je v pořádku? Jo, v pohodě, jenom on má jenom panickou nemoc. On má takový trochu retardovaný. Zdravíčko. Tak jestli budete potřebovat, tak já vás můžu vyšetřit. Dobrý den, doktore Louisi. Ne, to je v pořádku, doktore Smithe, já jsem v pohodě, tenhle ten kašel mám už delší dobu a je to čistě jenom zahleněný vlhký kašel. Zatím ne, ale teď je rvačka v Kláze celách. Rvačka? Zrušil. A povolal jste nějakou stráž? Jo, tam byla, už je šli zmlátit. Jo, výborně. No, takže tím pádem asi směr Class D celý. Asi jo, já bych spíše ocenil výraz uklidnit, než zmlátit, ale jo. Wow. Tak, můžu poprosit o klid? Takže, drahý bezpečnostní personále, drahý personále třídy. Zdravíčko. Já jsem doktor Muhammad Robinson. Co mi to říkáš? Tohle je doktor Joseph Robinson. Jsme dva noví aktuální vědci, kteří byli sem přeřazeni ze sajtky 19 kvůli nedávným, ne zrovna příjemným událostem ve vašem pokročilém personálu. A já bych teď potřeboval vědět vaše jména. Vy jste... Pozor, garde! Nestůj ve dveřích! Zdravíčko. Vy jste... Já jsem agent Nicholas Hunter. Výtečně, tak to mě moc těší. Co pak vy? James Peterson, těší mě. Také mě velmi těší. A vy, mladíku, tady úplně v rohu? Agent Matis Richter, zdravím. Zdravím vás, dobrá. Hned vašich služeb využiji. Připravte mi... Ano. Jistě. Zatím připravte na červenou čáru Dčka a postavte se do nějaké formace na přepravu. Všechny tři. Tak pojďte na červenou čáru. Ale to je smutný, on na mě zapomněl. Pojďme tady? Výzkumné křídlo, ok. Ano, tady se dostaneme asi do výzkumáku. To je zajímavé. Od supervizora máte provést výzkum na SCP-149 na Liar's Cradle. Ano, kolébka lhářů, to jsem trošku, řekněme... O té jsem slyšel a popravdě mě i poněkud zajímala. Vypadá to, že je to velmi zajímavý tém, ze kterého bychom se mohli mnoho dozvědět. No, dobrá. Doktore Made, myslíte si, že bych vás mohl využít jako můj oficiální zápisník, když by vám to nevadilo? S dovolením bych se raději přidal k testu SCP-149. Ano, budete přítomen při tom testu, budete zapisovat, proto jsem se vás zeptal, jestli nechcete být můj personální deník.
Výtečně. Tak, musíme se asi momentálně vydat do Class DCL a podívat se, jestli je stihli spacifikovat, uvidí. Co nezvládneš sám, bratře? Jsem rád, že rozumíte. No, vypadá to tu v klidu. Já jsem řekl, abyste je dali do formace, ve které budou schopni přesunu. Tak udělejte řadu za sebou, jako. Jedna rovná čára, přímka, tak. No, akorát teď nejsou na té čáře, ale to je jedno. Já propadal z geometrie. Můžete udělat formaci Scorpion, jako. Výborně, a teďka, kolik máme gardů? 4, ještě jeden je tady za rohem. Výborně. Tak, 4 na 3, my dva půjdeme vepředu a ty půjdeš ze zadu. On je už vzadu. No tak dva půjdou vzadu, dva vepředu. Jo, tak... Počkat, proč nás je 5 najednou? Já jsem teďka přišel. Asi jsem si trošku přepočítal. Tak ty půjdeš vlevo. Tak jo. No dobrá. Ze zadu je to nejlepší. Takže pokud jste připraveni, tak vydáme se na cestu k SCP-149. Doktorem Made budete vést cestu, ano? Ještě rád ze zadu. My půjdeme za doktorem Madem a až za námi půjdete vy. Je to jasný? To dá rozum. No nic. Doktore Made? Supervizor říkal, že se máte rozdělit. Dám ti polívku. Ano, ale řekl jste mi SCP-149 kolébka lhářů, což... Ne, říkal jsem SCP-149 a kolébka lhářů. No, tak to A vám nějak vypadlo, každopádně... Jo, to jsem taky představil, představil, na 2 skupiny. Dobře, uklízet. agente Hunter, můžete sklapnout? Děkuju. Agente Hunter, prosím vás, teďka potřebuju, abyste aktuálně rozdělil tuto skupinu Class D a vás strážných na 2. Jedna půjde se mnou a druhá půjde s doktorem Robinsonem, který si vezme na starost SCP-149, viď bráško, že jo. Seznámí se s doktorem, docela šarmantní chlapík, co jsem tak četl. 149. Samozřejmě. Takže, no tak Buď tichá. Děkuji tam vzadu. v jedné skupině bude jenom jedno Dčko a v druhé budou 2. Jak je libo? Výborně, no tak Tak. Rozdělte si je, jak kráčíte. 2 Dčka, Bratříšku, vy dva, lhářů budeš budete na tuto stranu. Vezmu si ty 2, pokud by ti to nevadilo. Vem si 2, vem si. Hej, No, běž, kázečku tam říkám. taky. Ne? Ještě Mohou tam, mi tam tak. jít? A 2 gardi Ok, budou ok, za nima. super. Vy dva vzadu, tak tam. Co utíkáš? No, a budeme tady. Výborně, takže vy myslíte, co? to je dobré. Tak jo, Buď tichá. Nebo chceš dostat? odvětě ke SCP-149. Doktore Foxe, vy půjdete se mnou. No, Počkejte, nenechávajte to Dčko bez dostoru, zbláznili jste se? Já si těžko. Bezpečnostní personál. Pardon, spletl jsem se čísla, mráško. SCP-049 je doktor, ne 149. Jo, a tvoje skupinka ti odjela. Sem, takhle se postavíte. Tak jo, tak SCP-149 komáři. Ne, běž na SCP-149 komáři. Prosím vás, stal se nám tady takový malý... Stal se nám tady takový malý nešvar, můžete ten personál dostat zpět z horního patra sem, zpátky nahoru, děkuju. Ježiši Kriste. Bráško. Tohle se nám docela vymklo, že? To se vymklo tobě, ne mně. Stávej. Máte To jistě je vlastně pravda. První varování. Ale kdo to znáčko, dostane ty do prdele. My to pracujem. Taky si říkám, jako moc prestižní to tady není. Dám tu. Takže Joe, pamatuj jo, 149 komáři. Šepe? To tady. Výborně. Doporučuji. Hurá, pojď. Takže já si beru toho jednoho Ano. a ty si bereš ty 2. Tak, hezky. Tak, výborně. Takže potřebuju 2 gardy, který teďka vyberou jedno náhodný Dčko a půjdou se mnou. Zbytek Tak tady tam zůstane. Mou, Co pak je? já mám mít jednoho. Ne, okamžitě, ne. Tak v obráceně. D4924, běž za nima. Flashou nedělej. Aha. Ty vole, čau bracho. Zdravíčko. Mám jít s váma, nebo mám jít s druhou Ne, skupinou? když jste s druhou skupinou, vy tam asi budete víc potřeba. Počkat, já nechci, hej, dejte mi jednoho supervisora, vyměňte se s jedním juniorem, pane Franku. Jasný. Tak, Anthony, běžte za nima. Tak, my teďka půjdeme. Ano, následujte mě, Takže, prosím. jdeme tady do výtahu. Tak jdeme hoši. Ale v nějaký normální formaci, proč jsou ty 2 Dčka před váma, jste normální?
No já půjdu Se vepředu. neumíme dohodnout. No tak, Však my Ty jsme běž vzadu. Vepředu na zadu. jo, my budeme vepředu, tak. Tak No jdeme. výtečně, hurá. Tak, doktore Foxy, víte, kde je kolébka lhářů? Ano, vím. 2128, pokud vím. Bojím se. Nebojte bolet. Policejní To nás učili ve škole. Já nevěřím tomu, co tam vzadu slyším. Uklidněte ten Oba slovník. buďte ticho. No, myslím. Tak napřed sjedeme my a až potom vy. Jeďte. To jsou amatéři tohle. Och jo. Ben. Jo, to je toto. Postavte ty Dčka někam, nenechte tady přece jen tak pochodu. Tak jak krají doprava. Jedno řad nastoupit, no třeba vpravo. Ty je vpravo. Tady. Strany. No tady je hodně Pojďte tady výzkumu. prostě sem doprostřed, prostě tady udělejte řadu vedle sebe. Tak. Co Ne, tam to dáš? nemáš mačkat. Máš. Ne. Nech toho. Tichoučko, stojíme, nic neděláme, ani nemluvíme a To mě čekáme na přivádí pokyn. na otázku. Tak fajn. Víte, možná bych je raději měl trošku někde jinde, než u té kolébky lhářů. Postavte sem. Tak běžte tam. Tak běž na tu stranu. Tak. Jeden guard půjde takhle hezky vedle mě, kdyby se náhodou něco ti Já budu ty dohlížet lidičkové dálky. pokusili. Tak. Jsou hodnej. Dčko 4924. Ty seš na to momentálně hůř a proto půjdeš jako první. Vy půjdete do té kolébky a vy se budete ptát, až já domluvím. Momentálně vstoupíte do tamté sochy s tím, že pan agent Hunter otevře bránu. Kdyby byl tak hodný. Máčněte to Zajisté. tlačítko. Výtečně, hodnej. Tak. Já vím. D4924, já ti budu pokládat různé... A já mám jméno. Ne, nemáš jméno. Máte číslo. Nemáš. Ty si nepamatuješ své jméno? Nepamatuješ, tak to mi ulehčuje práci. Budeš Jsi prostě vymyslel. Dčko, budeš prostě Dčko 9. Dobře. Brně. Takže aktuálně tě pošlu tamhle dovnitř a budu říkat různé věty. Ty je po mně následně pakuješ. Mám otázku. Ano. Bude to bolestivý? Ne. Asi ne. On se ptal mě, ne vás. A jo, pardon. Já nic neříkal. To já jen tak jako pro jistotu. Takže, Dčko 3422, říkám, budeš opakovat všechno, co já. Nahlas a pokud nestane, budeš zpátky ven vypuštěný a postavíš se na problém místo. Pokud se stane, tak no prostě uvidíme, co se stane. Uvolníme mu cestu a teď vstup. Nepokouší se o útěk, je marný. Zavřete za ním prosím bránu, agente. Věle. Takže. Teď Není nad povíš krásnou nahlas. Dostal jsem takový malý nápad z jedné z předchozích složky. Povíš nahlas. Všichni ostatní starší bohové, kromě Scarlet Kinga, jsou mrtví. Všichni, cože? Všichni ostatní starší bohové, kromě Scarlet Kinga, jsou mrtví. Všichni ostatní starší bohové, kromě Scarlet Kinga, jsou mrtví. Asi ne. To je dobrá hypotéza. Zajímavé. To si poznamenáme. Doktore Foxy, já jenom smažu úvodní text, vydržte. Já mám vlastní dokument prázdný. Ne, chci, abyste to psal do tohohle, ten druhý si vynechte, pokud vám dojde místo. Dobře. Tak, abyste zapsal následnou otázku a následnou reakci Pecne. Dobře, To je zajímavá otázka. Tedy větu, tak správně. Ale bude to chtít ještě jednu věc si ověřit. Nevím, jestli se mi teďka na to chce to Dčko plýtvat. Vyřeším to později. No. A to by bylo, alespoň něco. Tak, podívám se, možná tady mám ještě... Možná tady ještě najdu inspiraci na nějaké další nerozřešené otázky. Jako...
No dobře, tady je opravdu, víte, někdo by se v tomhle možná měl pohrabat a trochu toto uklidit. Doslova jsou to složky, které v sobě nemají ani jednu větu. To je strašný. Tak dostavím. Je tady spoustu rozepsaných dokumentů, tohle udělám později. Ale chci najít něco, bude mít dostatek obsahu, něco, čím bych se mohl uchovat. No. Zdravíčko. Ahoj Joe, neměl jsi náhodou... My máme hotovo. Kdo poslal ten výtah s ním zpátky nahoru? Kdo chce přes držku? Já to nebyl. Já to nebyl, Já jsem si ten výtah poslal sám. Hele, myslím si, že mi můžeš trošku pomoct prohledat ty složky. Můžeš zkusit najít něco, co? Jisté, počkat. No, pánové. Pánové, takže mi momentálně, pánové, prosím, teďka chvilku přestaňte tady čučet do toho. Poprosil bych klid, ano? Momentálně klid říkám. Poprosil bych vás momentálně o to, aby se Joeova skupina přesunula k testu SCP-087, bylo mi pagerem vyřízeno, že to je aktuální program. Takže kdybys byl tak hodný a šel zase nahoru, byl bych moc rád. Ale vemte si sebou i ty, ne? No já očekávám, že ten, co byl s náma, půjde s náma, tak. A nemělo by nás jako jít víc? Radši? Nebo? No, 87, na to si vemte Dčko, máte hotovo. Já vám budu věřit, jako, ale... Co je 87? To je strašný. Prohledejte prosím běž tak ty složky, mohly by tam být nějaké otázky, kterých se můžeme chytit. Předchozí research by bylo fajn na to navázat. Zase, to jsou všechny tyhle rozepsané složky, doslova jenom ta jedna. Já bych měl nápad na otázku z bezpečnostního hlediska, jestli mohu navrhnout. Ano. Zde jsem ji napsal. Ještě? Mohlo by nám to pomoct, jestli rozumíte. Aha, pravda, je to užitečná otázka. Že ano. Fajn, Dčko 3422, připravil jsem si tady pro tebe jednu velmi důležitou otázku. Takže prosím, přistup do sochy a vy zavřete bránu, doktore Huntere. Určitě. Věcí. Já mám doktorát v obraně, nebojte se. Hlavně nic nečtěte nahlas. Dobře. Tak, zopakujte po mně, ano? Já raději si trošku odstoupím. Tak, v blízké době je plánovaný útok na zdejší komplex. V blízké době je plánovaný útok na tento komplex. Dobrý. Vidíte to? No, dobrá úvaha, agente Huntere. Máme dobrý pocit a Dčko navíc. Výtečně, zapsal jste to, doktore Luizi? Doktore Foxy? Píšu. Napište vždycky otázka, dvojtečka, tu otázku a odpověď, dvojtečka a ta odpověď. Ale myslím odpověď Pece. Jakože si ho spálila nebo ne. Tak fajn, můžeme to mezi tím ještě zkusit na něčem jiném. Procházel jste nějak ty spisy, je tam ještě něco, co by mohlo pomoct? No moc ne, no, jako... Mohli bychom si ověřit, jestli vodík je nejjednodušší prvek, ale nevím. Ne, to ne, já jsem myslel spíš... Maria, tohle je taky složka absolutně o ničem. Kdo dělal ty testy? Doktor Baker? Nemá to náhodou být jeden z, jako, projektantů soukromých výzkumů? No, nevadí. Dobrá, takže co bychom si mohli ještě... Ano, pokud vím, tak poslední době na téhleté sajtce byly nějaké trable, co se týče dětí Charlottového krále, že? No tak, takže... Dčko 3422. Ty nám aktuálně prozradíš? Nebo spíš budeš opakovat? O mně. Děti Charlottového krále v nejbližší době plánují útok komplex. Děti Charlottového krále v blízké době plánují útok na tento komplex. To je fajn. Dobře, tak to vypadá, že to bude nějaká jiná zájmová skupina, nejspíš chaosáci. Chtělo by to ale někoho, aby jsme si to mohli ověřit. No, tak víte co? Vy víte co? Budete to mít jako takový lehký domácí úkol od vašeho nepřímo nadřízeného. Přiveďte mi další Dčka. Nejlépe 2. Pokud jedno, nic se neděje. Dobře. Dobrá. Kontrolujte si, kolik daných Dček má být vždycky v celách, ať se vám nestane, že nějaké uteče a vy o tom ani nevíte. Jo.
No, tak se chvilku počkáme. Tak jen nevadí. povězte mi, jak dlouho tady jste. Víš kudy? Vy jste senior, takže to asi jo. bude Víte, nějaká další doba. já už si ani nepamatuju ten den, kdy jsem zde poprvé nastoupil. Už nepočítám ty roky, ale už to bude dobrých 7 let si Počkej, tak myslím. já tam zajdu. No tak ty tam A zajdu. dostat se sem opravdu bylo náročné. Původně jsem sloužil v armádě, téměř generál, ale potom se má cesta trochu změnila a jsem Rádi bychom zde. splnili úkol, ale bohužel nemáme vyšší kartu než 2. Já vám půjčím, jestli Půjčte chcete. mu svou kartu, prosím. Dejte mi vaši. Tak, Děkuji. výborně. Příjemnou zábavu. Výborně. Doufám, že se vrátí, protože jinak jsme tu zase... No vlastně nejsme, mám 3 v pořádku. Máte zapsáno všechno, co jsem chtěl? Ukažte mi ten spis. Ano, ještě předtím Vydržte prosím, jen se na to podívám. supervizor mi řekl, Mlčte, že... teď řekl jsem, počkejte. Nic ano. Vec, lení. Ten formát máte příšerný, ale tak je to lepší než nic. Ježišmarja, tak na tohle se potom ještě musím osobně podívat. To jsem si zase vybral pisálka. Máte nějakou tu dyslexii, dysgrafii, nebo jak se tomu vlastně říká? Nevím. A tohle je spíš odborník brácha. Jo? Supervizor mi řekl, že máme zjistit hlavně informace o té kolebce samotné a ne o těch leží. No teď to jsem říkal. To jsem navrhoval, pane. No to sice jo, ale myslím si, že jsme docela dobře byli schopni teďka odchytit potenciální hrozbu. Chtěl by to alespoň poslední otázku, než... No a tak když nám vedení říká, počkat, když nám vedení říká, aby jsme od toho odbočili, tak od toho teda odbočíme. No, proč by ne? Jde o to, že máme nějaké informace, ale nevíme, jestli ta kolébka je opravdu pravdomluvná. Nevíme, jestli informace jsou skutečně pravdivé, když o ní nic nevíme. To, že je pravdomluvná, pokud vím, tak je jako jedna z jejich základních vlastností. To je něco, co víme, ne? To je jako právě, že ta jediná věc, co pevně víme. Tak můžeme si ověřit. To asi můžeme. Samozřejmě absolutně pravdomluvná být může, ale záleží také na dokonalosti dané otázky, že? Protože spoustu věcí si to může vzít v jiných významech a stále může hovořit pravdu. Ne, na vše je jedna odpověď. Než získáme správnou odpověď, tak musíme získat i správnou otázku. Něco takového, filozofický kraviny, na to byl spíš bratr. Každopádně to otevřeme, ať se tam potom můžu dostat další. Je všechno spálený? Vypadá to, že jo. Nelezte tam! Pardon, Bláznil jste se? Já bych do vás trošku špatně strčil a už byste byl v peci. Něco byste špatně vyžbluňknul a bum a už byste byl v plamenech. Vy byste byl bez práce, se obávám. No a vy bez života, co je horší. Víte, já jsem měl v poslední době takové sklony, že... No. No to mi raději ani neříkejte, to se za prvý nemáte čím chlubit, když jste strážný personál a... Já vím. Já jsem se snažil hledat pomoc, ale medikové mě vždy poslali jako dopryč, že tady řeší jenom jako zranění a že tohle nezajímá, že si mám zajít jako někam dopryč. No tak zkuste oslovit bratra, ten se v nějakých sociálních a psychologických věcech trošku a možná by vás i vyslech. Já na tomhle to nemám čas ani chuť. No. Fajn. Kde pak jsou? Už by měly být zpátky, ty Class D cely nejsou zase tak daleko. To je nějaká anomálie. Stěžujte si, buďte rád za to, co nám náš drahý personál dává. Myslíš site direktor? Administrativní personál. Zeptejte se přes pager, jestli je tam u nich všechno v pořádku. Já jsem slyšel jsem nějaké... Řekl jsem, zeptejte se jich přes pager, jestli je všechno v pořádku. Zeptejte se jich, ne, no přes vysílačku můžete taky, ale pochybuji, že budu napojený. Jak funguje pager? Právě jsem dostal zprávu, že na vysílačce, že by mohlo hrozit nějaký breach SCP. Přesně řečeno, věta zněla, nehrozilo by breach. Vy nejste normální. Můžete se prosím normálně vyjádřit?
Prej jsou ztracení. Jsou ztracení, ano. Tak je prosím nasměrujte, kde jsou class D cely, ano? Já nevím, ale kde jsou class D cely takhle z hlavy. Tak běžte tam nahoru a najděte je a přiveďte Aha, tečka, takhle. prosím spravte to nějak. A já vám půjčím svoji kartu, nechte mi ten... Vy jste zlatý. Nechte mi tu nízkou. Vy jste zlatý. No a ne, že se nevrátíte, jinak se nemáme jak dostat... Kripl. Máme se dostat, mám kartu level 3. No, nemáme level kartu. Jo, počkat, jo, vy jste senior, já jsem si toho ani nevšiml, já jsem si s dobu myslel, že jste junior. Vy jste taky senior? No. Nebo junior? No. Už ani nevím. No jsem senior. Já jsem si jenom tak trošku nevšiml vašeho odznáčku. No to nevadí. To se stává až hodně často. Mně. Já se nedivím. No, myslím si, že tady momentálně, když mám ten čas, profiltruju nějaké ty dokumenty. Nějaký guard má zapnutou vysílačku a on o tom ani neví. Tak, teď by to chtělo nějakou rychlou lež. Zajímá mě, jestli to bude evidovat, když to řeknu takhle moc. Hitler Židy miloval. Asi fakt musím být vevnitř. Tak nic. To zkoušet opravdu nebudu. Přece nejsem boul, abych tam sám lezl, no je. Jo, to je potom incident, co se tady stal. On to někdo zkoušel? No, všechny personál byl testovaný, jestli je chaos, tajný agent chaosu a jeden z těch se spálil. Takže už od rady opět byl příkaz, aby nikdo, žádný personál nevyzkoušel ty anomálie, nevyzkoušel anomálie, jak to mám říct. Prostě, aby tam nikdo nevlezl a na další takový anomálie, které by mohly ovlivnit člověka či ne člověka. To neumím říct jednodušeně. To je jedno. Kam jde? Aha. To už je jedno. Výborně. Ne. Zdravím. Tak, pan Hunter, akorát nám teďka všichni ujeli. Pan Hunter, a vy máte zpátky vaši kartu. Jo, děkuju. Jak je možný, že tady jsou zase všichni? On má... Tak pojďte dovnitř. Tady máte toto a dejte mi tu její Jak se máte, pánové? kartu. Pane, prosím. Když mi jí dáte, tak Hej, já nás zpátky nechají budu jít hodně nahoru. ráda. Tak, Ahoj bratříčku, já jsem se chtěl jenom zeptat, Bratříčku jo? Pager. Ano, Pager, ano, Už teda o tom já jsem vítal. se chtěl zeptat, které si chceš nechat a které si můžu vzít. Koho myslíš? Tečko? No, instance jde, ano. Ono je to úplně jedno, stejně mi všichni poslouží mimo účelu, takže vem si koho chceš. Tak. D1219, ty půjdeš se mnou. A vem si Půjdeš- sebou i ten půjdeš ostatní se mnou. personál, co s tebou přišel, děkuju. To sakra. Ano, jenom. Hej, běž tam. Halo? Protože tam granát. Ano, to není. Co to? Necháte to? Kam jdete? Zbláznil jste se? Tak já si vezmu instanci. Jste řekl, běž sem. Máte Nechte si jít u sebe ty panem. složky, nechte si u sebe ty složky, jestli vyhodíte, bude s náma. zastřel. Nemohl bych požádat o další security personál? Prosím, Jdeš s pánem. můžu Dobrá. otevřít výtah, Teď prosím, zaspírám. tak, Naberte Budete ty s námi, složky s jo? vodou. Dobrá. děkuji. Moment, já vám ještě nějaké dám, Hraj jestli si s mohu. tím. Tak, dejte ho do výtahu. Ještě. Už. Kolik toho proboha u sebe máte? Neměli jsme náhodou i taky? 2? Ty Co mám pane, tam? Jeden Ne, dačka. tak já jsem se, že mám jít za váma. Ne? Klidně vypadá. To je první den tohleto. já ho tady budu hrát dolů. Doktor, myslím, prosím vás, odejděte s bratrem, jo? Šlo by to? No však jako já Já si myslím, že můžeš zdrhnout, co? Ne, já Pane, přísám, že nedostal jsem myslel, že dalšího taky mám garda. jít. A vy tady taky nemáte být Tak doktor pane, Made. krát hezký ven. Já jsem myslel, že taky mám jít tam. Nashledanou. Tady Já ke se kraji. omlouvám. Tady Se ke kraji. omlouvám. Oba dva ke zdi. Obě dvě klásdečka ke zdi. Vy spíte nebo co? Pardon, ale já jsem se zasnil. No, výtečně. Tak v skutku. Já jsem řekl, ehm, jak jsem řekl, jako ke zdi? No to co jako nechápeš? Ke zdi, prosím. Tak. Takže, vy dva. Mě nebaví si pamatovat ty čísla, takže prostě jeden bude třeba Standa a druhý bude... Tobík. Standa 2. Tobík. Bude Toby, dobře.
Standa a to by. Takže. Stando, pro tebe mám pár otázek s předem daným tématem, jenom chviličku počkáš, než tě napíšu, mezi tím můžeš už jít do té TPC. Doporučoval bych vám nemluvit, absolutně nemluvit, nebo budete zastřeleni, jestli teď pípnete jedno jediné slůvko, zastřelíme vás. Nemám to zavřít, pane? Ještě ne, ještě mu budu něco vhazovat, nechte to teď být. To si nech, jo, když tak. Když to vyhodíš, tak ji zastřelíme, jo, to už padlo tady. Řekl jsem, že když to vyhodíš, tak ji zastřelíme. Počkejte, nechte to. Nemáš to vyhazovat. Nechte to teďka, vydržte, prosím. Takže, zavřete tu bránu, mám už pár... Doktore Luisovi, pojďte blíže ke mně a budete opět zapisovat otázky a odpovědi. Prosím v nějakém normálním formátu, děkuji. Pokusím se. Takže... Jakže jsem tě pojmenoval? Standa. Takže Stando. Otázku? Ne, probá za nic se neptej. Za žádnou cenu se na nic neptej a blč a budeš jenom po mně opakovat, dobře? Dobře. Výborně. Takže, Stando, opakuj. Hele. Tato kolébka lhářů je jedinou existující kolébkou lhářů na světě. Ještě jednou. Tato kolébka lhářů je jedinou existující svého druhu na celém světě. Tato kolébka lhářů je jedinou existující na celém světě. No, výborně, tak to jsme se aspoň utvrdili, že jich není víc. No. Ne, neotvírejte to jsem jenom tak jako si trošku odskočil. Takže. Kolébka lhářů, počkej, ne. Tato kolébka lhářů byla postavena lidskou rukou. Tato kolébka lhářů... Ne, byla postavena lidmi. Tato kolébka lhářů byla postavena lidmi. Tato kolébka lhářů byla postavena lidmi. Jo. Zajímavé. Teď všichni mlčte. Nechci slyšet žádné otázky. Ani žádné statementy. Mlčte všichni. Ups. Výborně. Tak. Otevřete bránu. Určitě. Všechno máte zapisováno? Doufám, že ano. Tak. Takže Toby. Zelená očka, pěkná zelená očka. Mně těch bude škoda. Běž prosím do kolébky. Zavřete bránu. To nevypadá jako kolébka. To je taková velká... Nemluvte, od té doby, co jste tady, nepípněte ani slovo, aniž bych vám to přímo nařídil, ano? Tak aspoň jsme zjistili, že to je kolébka. Že vypadá jako kolébka. Takže, prosím vás, nikdo nemějte žádné statementy, nevíme čím vším to můžeme aktivovat, ano? Takže, tak. To dá rozum. Takže, Dčko. Opakuj po mně nahlas. Tvůrce této kolébky lhářů. Opakuj po mně nahlas. Tvůrce této kolébky lhářů. Tvůrce této kolébky lhářů. Je stále naživu. Tak, když jsme zjistili, že to nebyl člověk, tak... No, zjistili jsme, že to nebyl člověk, takže to klidně mohlo být něco, co třeba má i delší životnost než člověk, ale vypadá to, že je to... Ať to postavilo cokoliv, tak už to nežije. Jak se jmenovalo tady to klásečko? To je úplně jedno, neřešte čísla. To byl Tobík. Jo, díky. Není důležité, co to bylo za klásdečka, vy nechte jejich jména, nikoho to stejně zajímat nebude. Důležité jsou výsledky. Co je tady? Vůbec nic, to je mi ale obstálý. Tak.
rohu? Je tady karta, to bychom možná měli. Ale v rohu je jenom počkejte, Pager jsem dostal nějakou informaci o tom, že kanonické informace by měly být ve složkách. Ale vypadá to. Víte. Asi to bude tahle tam. Včírem tento suky bylo vypěno v jednu mého srdce. Je to údajně dobí 9 až 20 Molocha, jednoho ze starších bohů, který... Wow. Myslím si, že tohle složka... Jo, myslel jsem, že... No dobře, ok. Ono je to obsahlejší. Spisy, ve kterých se o této soše píše, tvrdí, že jakmile kdokoliv uvnitř peci v soše řekne lež, spálen zaživa. Socha byla údajně darem od Molocha samotné. Zatím nebyla testována na žádnou. Měl se 22 hodně štěstí. Peter Hetofries. No, každopádně víme teda... No takhle, víme, že to je figura Molocha a že to měl nějaký další jiný kult, údajně co bylo most. No také víme, že tuto kolébku nepostavili lidé. Znamená to tedy, že tento kult... Nestůjte tam, kriple jeden! Pardon. Znamená to tedy, že... Ten kult možná byl nějaký nadlidský, nebo spolupracovali s nějakými nadlidskými bytostmi, momenty. To jsem ne. Poprosil bych vás dva, myslíte si, že byste nás momentálně... Hoďte mi to. Myslíte si, že byste nás... Co jste to vzal? Spadl počítač. Já jsem... Vy jste... Pardon, to bylo omylem, já jsem se... No super, a budeme tady Pardon. Nikdo se k tomu nepřibližujte, ať to omylem náhodou ještě více nerozbijete. Takže potřebuju vás Ardy, abyste došli pro další den. A bylo by to tak dobře, jdeme. Jistě. Vyveďte 2 nejlépe. Tady máte ten... Výsledky, jo, výsledky. Tak jdeme. Ano, výsledky, co jiného? Když tak se omlouvám, že píšu tak špatně, no. Možná byste se mohl naučit... No nic, Tatku, víte, možná je dobře, že ty složky si nepodepisujete, aspoň je potom můžu bavit. No. Bylo by to něco možná zjistit o tom kultu. Protože přece jenom nevím, kolik toho o něm nadace ví. Já sám jsem žádnou složku nečetl, asi si něco budu muset vyžádat. No, pokusil jsem se přečíst celý archiv a nic o tomhle kultu nebylo zmíněno. Zajímá mě, jestli stále operuje. To by možná bylo dobrý zjistit. Když to nám teď asi stejně moc nepomůže. Protože na to bychom si akorát mohli vytvalit Dčko, kdyby to nebyla pravda. Cože jsi to říkal? Že by to SCP-343 jako patřilo mezi ty bohy, které byly v té otázce. Ne! To ne. To zase nohazky něčem prdele, počkej. Ach jo. To je zajímavá otázka, víte? To je je hodně špatný. Na druhou stranu, nemyslím si, že tomu tak je a nechci na takovouhle zbytečnou otázku. No, jestli utíkají, tak já to zastřelíme, já nevím. Ale... Dčko. Máme jich jen hodně a jsou to Špína a... Oni utekli. Brazina. Bývalý. Utekli na Dčka. Jde, slyším průš. Jaký průšvih? No prostě průšvih. Co se stalo, doktore Made? Netuším. Proběhli gardi a řekl, že... No, tady dole raději zůstaneme. Počkej, že by Dčka měli zbraně? To spíš neměli by. To si kdo nechám. se sebral ten počítač? Jo. Ach jo. Netrkl jste náhodou omylem do počítače? Podívejte se do svých kapes, jestli vám tam náhodou nezapadla nějaká součástka.
Proč sedíte na stole? Sedím na stole, protože tady nejsou šidla. Pravda. Dobře, to je docela moudrý argument. Ne, tam se nebyl, aha, tam nebudou. Pane Foxy, proč máte pozastavený váš výzkum? Cože? Jo, Fox. Ano, o jeho soukromém výzkumu jsem slyšel, mělo to něco dělat s tím polymorfním humanoidem. No jo. Údajně se vedení nelíbil moc pokrok na vašem výzkumu, tak to trošku jako... Jo, pravda. A jak jste pokročil jste? No, zatím jo, Ale tady je, někdo ho hodil... Někdo... ale no tak. Aha, někdo asi zapomněl v archivu upravit informace o výzkumu. Nevím, kdo by to mohl. Kdo? Co? Jaký informace o výzkumu? Evidenci privátních výzkumů. Je stále napsané, že chameleon stagnuje, když pan Fox tvrdí, že ne. Projekt v skutku stagnuje, protože, no ale ano. od té doby, co jsem udělal soukromý test na SCP-953, což je důvod, proč má změny na mým těle, tak projekt pak nepokročil, ale není to zaznamenáno v archivech, i když jsem to tam už dal. Kam jste, co dal? Pokračování výzkumu a testu. Vy jste sepsal pokračování výzkumu a někam jste ho poslal, ano? Na úpravu do archivu. Yep. A to jste poslal kterému archiváři? Kterému jste to dal na starost, tu úpravu? Zatím tam ještě žádný nebyl, takže to má být na tom čekání. Jak nebyl? Vy jste musel, pokud jste něco chtěl dát do našeho archivu, tak musíte přece jít za nějakým člověkem, co může předávat složky. Záleží, jestli myslíte ten náš archiv tady aktuální na sejtě, nebo ten celkový informační archiv, který obsahuje, řekněme, i nějaké, no zkrátka ty archivy máme dva, ten vyšší a ten nižší. Dal jsem to do toho nižšího. A můžete mi jenom vysvětlit, jak ten nižší archiv, který je spravovaný všemi lidmi, má předat sám nějak kouzelně od sebe informace archivářům toho vyššího, to, jo. Který jako, kde máte právě že seznam těch výzkumů, protože pokud mi to nedokážete nějak normálně vysvětlit, tak vy nějakému. Hele, tady na světě máme strašný bordel. S tím nemůžu nesouhlasit, ale myslím si, že každý máme tak trošku osobní zodpovědnost v tom, abychom si své výzkumy a to pořádně. No, vypadá to, že ta situace asi bude trošku horší, než jsem dal, protože oni se furt nějak nevracejí. Doktore, taky jste tady slyšeli divné zvuky, nebo mi jenom pravda? No, byla tu slyšet střelba. A co se týče těch divných zvuků, to je pouze takový... Myslím, že potrubí. Ty zvuky tady nebyly. No, tak to vypadá, že na Dčka asi čekat nebudeme. Stávka na oběd. Co bude asi na oběd? Já si myslím, že jídlo. Specificky? To je docela... To, co se dá jíst. A hlavně, že nejme ty stračky, co dávají v D. Klid, jste v profesionálním prostředí. Ty věci, co dávají Dčkám, tak jsou zdravotně závadné. Názor každého člověka z doktora... Ano, měl byste tam dát rezervaci. Ahoj brácho, dobrý den agenti. Zdravíčko. Zdravím. Tak co, jak jsi pokročil? No, celkem nic moc. Aha, a co pak jste vůbec prováděli za experimenty? Byli jsme 2krát na schodech. Ano.
Poprvé tam šel s vysílačkou. Tak, Já jsem Já bych se mohl najet, že? Jo, Ale bych šel popovídat. Před 2 minutama jsem Ano, mohli bychom si terminoval popovídat 2 v odpočinkových prostorech. Taky. No. Yummy in my tummy dneska, ty. Ježiši Kriste. Tady, tam je hluk. No. Takže, byli jsme na schodech dvakrát. První schody probíhaly, takže šlo tam já ti přečtu přesně, jaká instance vteřinu. Šlo tam instance 2, 6, 3, 5. A no já jsem mu nakecal, že mi tam spadla jako petka normálně. Jo. Spadla mi tam prostě petka, má sentimentální hodnotu, taky ty normální keci, co vždycky používám, chápeš? A no tak tam šel s vysílačkou a čekal jsem, že jako bude žít déle než 40 vteřin. A on tam vydržel 40 vteřin, pak přestal odpovídat na vysílačku. Jo, co se týče schodů, tak tam ti lidi většinou moc dlouho nepřežívají, no. Já jsem to s tou kolébkou lhářů neměl o moc jako... Neměl jsem to s tou kolébkou lhářů o moc jednodušší. Ale zjistil jsem nějaký zajímavý informace. Co se týče kolébky lhářů, tak údajně byla nalezena v nějakém chrámu. Má reprezentovat nejspíše boha Molocha, což je vlastně jeden ze starších bohů, který podle toho rozvinutého panteonu měl být pozřen Scarlet Kingem. Ale měl jsem jeden zajímavý poznatek. Údajně tuhletu kolébku nepostavil člověk. To je zajímavý. Což znamená, že buď to nepostavili ti kultisti a byl to pouze předmět jejich hry, a nebo to bylo přírodně kultisti stvořeno. Nebyli lidé. Přírodně stvořeno to určitě ne. No, jak mohlo se stát, že jo? To úplně nevím, jak si... To by ses mohl zeptat příště, že ano? Přírodou stvořená socha. Jo? No, tak já nevím, jako... Přírodou tak stát stvořená se může socha, která stát spaluje se může lidi, co cokoliv. zalžou. Tak stát se může cokoliv, kdo ví, jako člověk to nepostavil. Náročné. No tak přece jenom víme, že tady nejsme na tomhle světě sami, že? Jako jsou tu i nějaký jiní, co by to mohli teoreticky. No, ta myšlenka mi pořád dumá v hlavě, ale uvidíme, jak to ještě Je to rozvedeme. zajímavý, no. Je to hodně zajímavý. Je to tak. Mě štve, já jsem nikam. Ajajaj. Oj. Oj, tak tady mají fakt špatný rozpočet. No to bych. Ale vypadá to, že tohle jim ještě svítí, asi mají nějakou Ještě nahodit nějaký záložní energii. generátory. Máme tady diesel agregáty. Tak. Nevím, Halo? Tak jo, no. Jo, promiň. Pane Huntera. Mi to Ne? bylo ty bandaže. To se stalo. Dívejte, už jsem to opravil. Záložní Jste generátory. šikovaný normálně. A tam nejsou všechny světla. To nejsou No, všechny. Vážní generátory. Všechno být nemůže. Můžu se zeptat, co se stalo? Dostali jste nějaké hlášení, jste bezpečnostní personál? Nic nám nepřišlo. Nic. Počkej, nemáte tady... Tady ho? Máš něco ve vysílačce? Počkat. Máte tady... Ano, SCP Takzvaně, se zde ano. nachází. Ale ne, to co bojí, to nechodí na světlo, když budeme pod baterkou, tak to bude v pořádku. Zajme ty lidi, kteří pobíhají v potu. Takže je velká Které? šance, že to momentálně uteklo. Když vypadla, ale třeba možná. A které CTčko? Nádherný. Containment breach. nebo... První den. Co můžeme dělat proti 106? Nemáte tady na ní náhodou tu... Máme Počkat, tady moment. lámač stehenní kosti. Hej, Dčka, utíkaj. Dčka, už zdrhaj. A No, výborně. já se nedivím. Počkejte, moment, proboha, Já to taky myslíte znám. na to, že tady může být jiná potenciální hrozba, ještě horší? No ale Dčka, jako když nám utečou, to je špatný, abych je... Klidu, Tak je to ještě pane horší. Robinson. On si je požere, Jdem. Pane bože, Ne, neběhejte. nechoď, pojď tu světla, tak jsi hlupák. Ňoumo. Nech Moulo. mě, já jsem se Laskavě jenom se díval, nehádej. teď na té chodbě je taky světlo. Nehádejte se, pánové, v klidu. Vidíš tam to světlo, vidíš ty žárovky? Jo, Hádat ale se ta, můžete- těch pár vteřin v té tmě tě mohlo zabít. Jako. Hádat se můžete, až se vyřeší problém. 106 je Tady chlápek, Dčka. co musí napřed Dčka se pomaličku vrátili. docela vylízt ze země, a ne jakože během 5 vteřin A, co to obnovilo? teleportuje. No? Tak Dejte. mohlo se stát, že byl celou dobu za sloupem, mohl tě chňapnout, jo. No to je Jako možný. seš Jsem hlupej. dělala trika, tak Ne, ty ne. Na ty tečka. Nech mě bejt, šikanuj mě. Au. Tě nešikanuju, já tě Šikanuješ hej, mě. jak au, já jsem se tě ani nedotkl. O něm Ano. pomoc. Ty máš na ty To tečka, tě ne- ty na světla.
No prej jsou celá. Ty si dobře vymýš. Hej, já tu nechci pracovat. Dobře, tohle se mi nelíbí. Jako můžu Site 19 vyčítat hodně věcí, ale stabilní rozvoj elektřiny jako jsme měli. A my jsme měli normálně bezpečnostní personál a nevypadávala elektřina. Neměl by někdo zkontrolovat control room, jak jsou na tom Tady zvláštní systémy? Co takhle, kdybyste si zkontroloval, kde máte podřízený, co? Tady. Ale to není váš jediný podřízený. A jo, tam je druhý. No a ještě, no, hele, A ten tady bylo několik gardů. prosím vás, běžte zkontrolovat instance D. Prosím, běžte zkontrolovat instance D. To není možné, že my vám musíme diktovat vaši práci, to jste se asi zbláznil. Šéfe? jsou už zmatení úplně vždycky, vidíš? Tamhle váš šéf, běžte za ním. Ticho. Za ním, honem, běžte, utíkejte, mazejte, prosím. Kontrolovat instance D, honem, tak, dobře, už jsou v prdeli. No a ten jde někam jinam, to je zajímavé. Krista, on ještě běží na druhou stranu, to je jak z nějaký Disney komedie. Slyšíte ty zvuky? Ne? Já si budu stěžovat. Pořád něco slyšíš. A děsí mě to. Já si budu stěžovat na Od té doby, co jsme byli po té administrativě. na dvojky. Tady to jde Nevím, já se skopce ještě hodně sežiju rychle. steak. Hele, tady nebudem. Co, máme, jako, hele, řeknu ti to takhle, nikdy, když jsme si poprosili o přerušení, tak nám nebylo vyhověno, vždycky jsme si museli počkat, až když někdo umře. Pardon? Takže... Ne, bylo to tak, že jsem do nich dubal tak dlouho, dokud nás nepřesunuli sem, je to moje chyba, ano. A tvoje chyba, že jsi souhlasil. To není pravda, já bych s takovouhle blbinou nikdy nesouhlasil. Já jsem prostě jenom poslouchal protokoly, já jsem musel souhlasit. Můžete se vy dva prosím mít hádat jenom. Myslím si, že teď máme větší potíže. Máme mnohem větší potíže. Shelter nebo ven? Shelter nebo ven? Hele, já půjdu ven. Shelter. Tak shelter. Ven je to kratší, ven je to blíž. Výborně, tak ven. Tam to je taky blízko. Ven. Ven. Shelter je blíž, ti říkám. Jo, ale shelter je blíž ECBčka. No co? Pojďme ven. Jak no a Tady je co? mrtvol. Tady je mrtvol. Certe na mrtvol, jdeme To pryč. si děláte srandu. Co to je? Jo. A vidíte, bunkr. Aha, výtečně. Proč? Můžeme zkusit druhý výtahy. Počkat, ale to znamená... My nemůžeme ven? To je asi lockdown. To znamená, že Ještě- nastal ještě mám lockdown, druhý je výtah. nějaký breach. Ještě druhý Počkat. výtah. To znamená, že ne... světlo. Já bych tady zůstal. Pod tím No to světlem. souvisí Tady s se mi těmi fakt dečky. líbí. Kde se to světlo bere? Pojďme se zamknout do archivu, tam nikdo nebude chtít, co by tam hledali. Ne, tam je východ. Tady doprava je východ. Ano? V Výtečně. skutku. Tak? Dobrý. Ale Kde jsi tady vzal? proč? Hele. Tohle se nedělo nikdy, že by byly zavřené výtahy ven? To je ten nový systém, který nainstallovali před týdnem. Možná je to kvůli těm Dčkům, víš, přece jenom když se podívám... Tady... Vyhlášeno několik úklid a keep level containment variačů. Shelter. To si děláte zamykatelné místnosti. To si... A proč nemůže ven? Co tady dělají? Shelter, Všechno je zavřené. Shelter. Šukler. Nejde ven, nejde ven. Toto je uzamykatelné. Gardi, běžte Nejde jít ven. první. Vy retardi. Nechte gardi jít první. Ne, dobře, Pane bože, nechte ať se tu moulají, mou tady. Doprava. Co se to sakra děje? Já netuším, ale tohle je divný. Jak proboha víš na první dobro, kde je bezpečnostní bunkr? Já už jsem tady byl, teď jsem tady v té chvíli byl. Tam někdo je zamčený. Ježiši Kriste, můžete otevřít ty dveře, halo! Otevřete, prosím. 939. A kruci. Kudy, kam? Jdeme k tomu, jdeme k té věci, kterou jsme... Nedělejte moc velký hluk, 939 je slepá. Hej, ale tohle je fakt divný. Stalo se vám to někdy, že už jste nemohli ven? Ne, to je nově. Proč to je jako protokol? Proč? Dobrý, tady je světlo. Tady je, no. Tak není. Držte se u toho výtahu. Držte se u výtahu. Je tam světlo. Jo. Nebo pojďte do výtahu, tady je větší Pojďme světlo, tady, pojďme. To bude bezpečnější. V izolovaném prostoru, co když tu bude 106, to si nás všechny chňapne.
Tady No, je teď jsme největší posvětlen, tady světlo v nemůže. celé facilitě, je tady největší světlo, sem nepůjde. No ano, ale Půjde on po přece těch může... gardech, kteří tam zůstali. Pokud vím, tak on není vyloženě, že jako když je světlo, tak on okamžitě zmizí. Takhle nefunguje. Dobře, já odcházím. Vy jste tady všichni mladíci. On se odmítá, ne, počkat, ne, on se jenom, on se pod světlem neobjeví. On se může objevit ve tmě a pokud se tam objeví, tak jedeme nahoru. To je pravda. Nahoře tma. No nahoře je sice tma, ale on bude dole. A takhle můžeme v podstatě jezdit furt dokola. No právě. Protože tady se neobjeví, tady je světlo. On nemá rád světlo. No právě. A Vidíš něco v tom? A jedem, a jedem. Jedem pryč! To bylo. To byla 106. A je. Halo. Se bojím. Prčičku, cinál. Honem. Pojďme fakt jinam na světlo, tady to nepůjde. Tudy. No ale počkat, pokud se teď objeví, tak jsme solidně v říci. Nejsme, můžeme ho oběhnout, není tak rychlý. Tak ty si věříš. Četl jsem složku, je docela pomalý, je to starý Můžete se muž. přestat hádat? Světlo? Co vůbec v anomálním sektoru jde? Záložní generátory, tak maximálně. Anomální sektor D, tam je SRP-500 a takový srandy, to je prostě... Hej, dávejte si pozor, on se může objevit i za těmi dveřmi. Všichni si teďka neustále se sledujte, hlídejte se navzájem. Co to bylo? Dávejte, počkat, může procházet jenom dveřmi, nemůže procházet zdma, nebo ano? Myslím si, že ano. Pomoc! Zabili všechny ostatní. Prostě se pitomci a neutekli jste. Co tam je? Vždyť jsou tady, jsou za vámi. Hej, do bunkru musíme. To myslíte, že tam jako duchové nebo co? Je někdo v bunkru. Nějaká černá bytost tam byla. No byla, no. Ale my do bunkru nemůžeme, nejde tam otevřít. Není tam světlo. Kde tady? Počkejte, že není... Ne. Máte někdo level 4 kartu? Já ne. Já mám level 3, já nevím proč. Máme trojky, protože jsme seniori. A proč byly 5 požadovány na vstup na Surface? Dobrý, světlo. No to kvůli... Tak to nemám tušení. Měli bychom se jít do shelteru, bychom měli. A tady tma, to se mi nechce. Tady. Ať jdou oni první. Gardi Ať jdou... Tak jo, no. Hlídejte zadek, hlídejte zadek. Kumba. Tak to jste se solidně posral, tak to vůbec. doktore. Ne, tam nejdu. Jdeme. Dobrý. Jdeme, rychle. Jdeme. Rychle do Už bunkru. ven? Nebo ven? Jo, shelter. Aha. Už to zavřel. Ne. Já myslím, že to je Co zavřený. děláte? Co děláte? Otevřete to zase. Výtečně. Stav nouze je pořád nahlášen, jako nebudem se zavírat venku. Zavřít a zamknout. Zamknout. Dobrý je to. Chichicha. Tak jo. Zbyle... 3. Že? To je sranda. 3 věci. 3 věci, co nejsou 106, dobře. Well, guess I'll die. Tak buďme rádi, Napadá že vás něco, co 106 co by je se sem čau. mohlo dostat, kromě 106. SCP-096. Ale Kolik nikdo se personálu nepodíval, zemřelo? takže. Jak to víš? Pane, proč nám říkáte klasifikované informace tady? Jak jsi to dozvěděl vůbec? Jaký Jsi to viděl? klasifikovaný informace? Ne, neviděl. No, Tu fotku ne. vykládám tu o spisech, Ale ke to kterým dávám přístup, byl, ale a na tom jsem byl. čekat nebudu. A jak vy můžete vědět, k jakým spisům nemáte přístup? Na mém terminálu jsem si našel tento dokument a byl to od úrovně 3 a výše. To je jedno, neřešte to prosím. Tak tady to chce opravit všechno. Dobře, dejme tomu, že nikdo nevidí. Poslyšte, myslím si, že teď to Slyšíme? stejně není důležité. Hlavu Lokace dolů. Dolů. Je to Zemi dost a Tak jo. všichni, Ty vole, hezká jsem. neotvírejte dveře, nikomu. Jasně. Ani kdyby No, někdo to je. prosil o život, Dobře, neotevíráme. nemáme zájem. Může tam být 939 nebo 100, nebo Pokud někdo za těmi dveřmi bude, tak jsme potichu, je vám to jasný, jo? Ano. Ani Za zvuk. těma... V pohodě, ten shelter by to... Zblkněte! To chceme dělat, jako bylo řečeno, že budou nějaké jednotky vyslány, ale Nemusíme ještě ty hlavy sklápět, teď tady není, jsou zavřené dveře. no to je pravda. A je tady. No dobře, Ne v téhle ale místnosti. tady není v téhle místnosti, ať si tam brečí. Já se připojím na vysílačku. Haló? Je tam někdo? Kanál je mrtvej, to je... Nic to k ničemu. Takže co, teď tady budeme čekat, dokud nepřijdu MTFka? Jak to teď funguje? No asi jo. No,
Jo. Ale nemáme moc vody, no. A jídla. Bo jídlo tu je? Já Měly by tady být zásoby. To bude aspoň tak pro bylo v našem bunku. No, ale tady jste v chučí. No to je ta voda. To už tady je od té doby, co jsem nastoupil před 7 lety. V té vodě je nagrcano. Proč zelené? To už tam je 5 let. Co je to zelení v tom? To tam nevypadá, že to tam je dlouho, tam byla Jako, plíseň. Kdybychom fakt byli zoufalí, tak tady mám slzný plyn na pití, ale to už je jako Fakt hodně pít zoufalství. nebudu. Já si radši budu pít. plyn? Děláte si srandu, to bychom se ani nenapili, teď je to plyn. Tak kdyby To kondenzoval... jste to právě vypustil z pusy, vy jste úplně vyjetej, vy jste úplně mimo, vy nemáte co dělat v bezpečnostním křídle, vy Ale jste úplně... vlastně, kdybyste to hodně rozžvíkal, tak by to třeba Už kondenzovalo a prosím, mohl byste to počte, počte, já vám nařizu. Čau. Není tady Úplně konden... v hajzlu. A, dobrý, tak jdeme. Tady okolo. Může mít? Opravdu? Tak. Jo? Tak jdem? To se mi chce líbit. Nedívej se tam pro boha, Joe ne. Já se Žádný tam stres? nepodívám. Gardi, projděte to. Jasně, jde na Co, to. zůstaňme ještě Vůbec chvilku žádný tady. stres? Vypadá to... Mně se tady líbí, mně se tady líbí. Jo, mně možná Jo. taky. Co to... Tady takový příjemný. Hele, pane Made, já se vás zeptám, rovnou, na rovinu. Děje se toto každý den? Ne, jenom gardi jsou polena totálně. Dobře, děje se containment breach každý den, nebo každý týden. Ne. Ne. Opravdu ne. Fakt se to neděje, co chvíli. Já tady nejsem. Nelžete nám do obličeje, protože potom vám ten obličej zmalujem. Pane Luisi, pane Foxy, Ano. děje se to tady na denní bázi, ano nebo ne? Ne. Zažil Ale jsem pořád jenom jsou tu 2 nějaký ty krize. kraviny o elektřině a tak dále. Srdečka. Nevím. Ani týdně se to tu neděje. Jednou Ne, za týden. maximálně měsíčně. Hele, všechny uniklé subjekty byly rekontaminovány, myslím si, že už asi můžeme Ale aby odejít. jich uteklo 5 nebo 4. A to ještě není úplně všechno. Pojď, Bezpečnostní personál to pokud už je všechno v pořádku, můžeme se vrátit do služby. No, úplně nevěřil, ale... No, no jo, fajn, takže já potřebuju Počkat. Neměli bychom zjistit škody. Neměli bychom napočítat mrtvoly nebo sehnat uklízeče, protože tady v tomto prostředí odmítám pracovat, pokud jsou tady mrtvoly. To může udělat lidé, kteří přímo připisují do archivu. Já... Smysly? Tohle... Jdu teď zkontrolovat, jestli ten výtah už jde použít. Asi Jdeme, jo. pojďme se podívat, já se potřebuji jít nadýchat ven, tohle Já je... taky. Tohle je Já ti hodně pomůžu. Ok. po hubu. Třeba ti nevěřím, že umíš. Nechcem, budeme doleva, nebo... No, tam jsou archivy, nevím jestli se tam... A Jo, ta- no jo. Joj. Joj. Zpátky jdeme. Neznělo jako něco přátelského. Oj, můžeme. Uj, Můžeme dopryč. Ale teď to nedává smysl. By tu žádný být neměli. To je ten guard, nevím. Ne, to... Všechny anomálie byly úspěšně rekontaminovány. Jasně. Jo, tohle neznělo jako anomálie. Tohle neznělo jako, Možná To se není nic neděje nic. a jenom jsme spanikaři. Tak, to bychom neslyšeli saldu jak při... To bychom neslyšeli jako saldu při pohřebu. To je... Musíme vzít v potaz, že gardi Halo, jsou halo, totálně je nějaká polena a Dčka střelba? pravděpodobně pobíhají po celé facilitě. Halo. Já jsem na vysílačce, pane Foxy, to je v pořádku. Já. Jo. Tohle je v skutku minimálně zajímavé. Zachovejte klid, opravdu. Ne, v pohodě, sedněte si na zem, opřete se. My jsme v neprolomitelném bunkru, ano? Takže, tak. Funguje tady světlo, všechno je v pořádku. Já jsem vůbec nevěděl. To vy říkejte mně. Tohle bylo příšerný. Co pak jste řekl, Petře? Tohle bylo... Nejhorší věc, která Tohle byl asi můj nejhorší první den v životě. Nejhorší věc, která se si stala, byl chlápek, který nechtěl vyléčit.
Jak nechtěl? Jako si si to- nikdy nepotkali. Můžete si sednout, doktore Smithy, nemusíte se krčit, akorát si skurvíte kolena. Pan doktor no, potvrdí, to je občas, pravda. občas se v nemocnici naskytne člověk, který prostě nechce do té nemocnice. V tom případě je upoutat na lůžko, nebo ne? No. Tak říkám, že to byla ta nejhorší věc, která se mi tam stala. Pak teda se tam No jo. objevila instance SCP-49-2. Od pana doktora, jako pacient? Od pana morového doktora pacient? Jo, ale to jsem v té době nevěděl, vypadal to jako dobře spálený člověk. Agresivní spálený. Doktore Foxy, já jsem vám řekl, že máte otevřít. Ne. Nebo se o to minimálně pokusit. Ale mám stejné hodnosti a nemáte mi co rozkazovat. Respektuju vás jen kvůli tomu, že jste byl zkušenější než já. Tak jestli chcete, já vám ten Jako, jestli chcete otevřít dveře do střelby, tak jako dělejte si, co chcete, ale vy budete mít bruser, ne my. Foxy, dovolím se vás opravit, pokud máte stejnou hodnost, tak rozhoduje ten, kdo je služebně starší. Já, vlastně pravda. Takže No, my. služebně starší na téhle sajce jste sice vy, ale myslím si, že my máme asi odpracováno trochu více let. Kolik? No, dá se říct. Jo, jak dlouho jsme byli na site 19? My jsme byli... Ne, jo, my jsme byli jenom na... Počkej, tak dobrých 9 let? 11, Jo? 10, 9 let? 9, já bych řekl, že 9. Tak dlouho tady jste se tady vydrželi? No víte, Site 19 je asi hodně bezpečná oproti téhle. Řekněme, že je poznat, že tamní jako overseer do toho investuje trošku více peněz, no. Jo. Ten tady Já na to jsem na pěkně site kašle. 19 býval. Co se tam změnilo? Například. No, například... tak například už nezešílíte celových a kamenných chodeb, docela jsme to tam jako krášlili, máte vegetační prostory, různé uspůsobené lépe sociální. Zkrátka, cítíte se tam mnohem méně jako v hororovém filmu. No, asi tolik k tomu. Ale co se týče cel, tak jsou mnohem lépe zabezpečenější, mají o něco komplikovanější mechanismy. Tohle to mám pocit, že to je ještě od druhý světové. To je ještě o to, až jsme se Já narodili, jsem to prosím bral, tě. že já jsem si to nevzal. Hele, a hlavně na Site Já 19 jsem si nový takhle Head of rozhodl. Research, takže tam je konečně klid. Proč se o to pokoušíte neustále? No, každopádně, myslím si, že bychom Že asi... že já jsem sem šel. Že já jsem to udělal. Hele, berte to takhle, vy jste si nevybral, na jakou site půjdete, jo? No já jsem Oni si vám to vybral, že vybrali. skončím v nadaci. Mohl jsem v klidu teďka sedět někde v nemocnici a zavazat někomu zlomenou nožičku. To je pravda? No, ale tady platí mnohem krát víc, takže... Jak? Ale co tohle to už má pořád pejt? Vždyť... Teď, no a vidíte, pane Foxy, vy jste chtěl odejít. Tohle není v pořádku, co Ale se tady... divím se, nenapsal nikdo z bezpečnostního personálu někomu pagerem, komukoliv, Made, Foxy. Ne, ale jak je znám, tak teďka, tak jim utekli Dčka a teďka se snaží jich pochytat. To je možný. No tak to, abychom si tady lidi ještě trošku počupěli. Počkejte, podívám se do administrativního křídla. Jestli teďka kdokoliv na vysílačce, tak se prosím vás odpojte, buďte tak hodný. Ale nebojte se. Samozřejmě. Halo? Slyšíte mě někdo? Je někdo na té frekvenci? Halo, banzai, Hiroshima. Jako, slyšel jsem několikrát křupnutí, jako vysílačky, slyšel jsem několikrát prostě prokřupnout nějaké frekvence, ale nikdo se nikdy neozval, takže... Oni to ani neumí používat, si myslím. No, já budu k tomu upřímný, já se začnu psát závěť. Můžeš mi když tak odkázat můžeš mi když tak odkázat toho Gameboye? Chuť mi odkážeš.
Pokud mi odkážeš ty hodiny po babičce, tak jo. Ty chceš vyměnit Gameboye za hodiny po babičce? Já jsem babičku měl hodně rád. Aha. To tak jako, to já taky jo, ale tak jako... Ale já nemyslím ty její hodinky, já nemyslím ty její hodiny na zeď, které máš. Já myslím ty vysací, takové ty bing bong, víš co myslím? Takové ty starší. Jo, já vím, jo, tak jako... Hele, budeš je mít ty, já dověřu, že je nezničíš. A já ti toho Gameboye, nechám. Já už toho Game. Kolik stál ten Gameboy? Maria, já nevím, kolik ti stál ten Gameboy? Já jsem ho nekupoval, já jsem ho dostal jako dárek od někoho, už ani nevím od koho. Že bych se ho koupil. No, vy byste se měl spíše aktuálně soustředit na doplnění svého soukromého výzkumu, než ano. Není Gameboy v plánu vydat. Poslouchejte chvilku. Můžete prosím vás teď... Dobře. To, co jsme teďka právě slyšeli, všichni víme, co je. Doktore Luizi, jestli se znovu pokusíte otevřít ty dveře, já vám tu hlavu urazím. Dobře. Výborně. Tak. Zase si všichni nefunguje pager? To je tohle za místo. Tohle je Site 22. A bojím se, že na něm ještě budeme muset nějakou chvíli vydržet. Kdo ví, třeba se na nás je štěstí a budeme to moci dříve nalomit, pokud ne. No, tak se máme ještě na co těšit. Tak se nechám amnestikovat zpět do civilu asi, nebo já nevím. Pokud vím, tak ta cesta už není. Není? Kdy to zrušili? To mi řekli, když mě verbovali, že není cesty zpět. Počkej. No. Za naší doby, jak jsme nastupovali, nám řekli, že v nějaké době, pokud prostě už nebudeme potřeba, nebo pokud dokončíme své výzkumy, nebo pokud čistě nám to bude doporučeno psychiatrem, psychologem, nebo tak prostě mentálníma ústavama, že můžeme skončit. Bude to zábava, říkali. No něco takového v nadaci je možností, jako samozřejmě, jako pokud vím, tak jsou tam sice jisté papírové, velmi zdráhavé a mentálně náročné procesy, ale je to možnost. A my jsme to podepisovali, to si pamatuju, já jsem si to četl. Ano, podepisovali, ano, to jsme podepisovali, byli jsme v té místnosti v úplně stejný čas, takže ano. Ten výbuch jsem viděl doslova přes ty dveře. Co tam ti idioti dělají? Já bych řekl, že se jim hodně nevede, že se hodně TRTčku a NTFku se hodně nevede. To bych řekl. Je to možné. TRTčku? Vík tu žádný není od té doby, co tu... TRUčko nejspíše... Takhle, co se týče TRUčka, tak... Od těch tady úplně nebudeme moct dát nějakou extra pomoc, protože údajně to bude zrušené jako nost na téhleté sajtě. Tak. Znamená, že si budeme muset prostě počkat vždycky na MTFK, no to je zábava, že? Jistě, že máme skvělý rozpočet, ještě že tak. Nebyl tu náhodou ještě jako před nějakou dobou ten Overseer? Ono se to docela rozkřiklo, prej říkal, že se tady mohl osobně postarat. Ano, opět, nevím, Overseer, o tom myslím, že nevím. No, jo, byl ano, člen O5 je náš Overseer. A říkejme mu Očko, prostě jo. Co to bylo? Bylo to Očko. To byly časy, to jsem si ještě v té době seděl v nemocnici a pokoušel se vyléčit. Ok, myslím si, že už mám trošku, začínám mít trošku... Ne. Ponorku? Už začínám mít trošku plný zuby toho, jo. No, každopádně. Co chcete dělat? Máte tady nějaký jako karty, nebo prší, nebo člověče nezlob se, nebo šachy, nebo... Můžeme si házet identifikačníma kartičkami, kde to hodí nejblíže ke dveřím, aniž by se jich dotknul, jestli chcete jako. To je zajímavá hra, to asi jako by i šlo. Já mám dokonce 2, takže mám jako bonusovou munici. To neplatí, ale... 3. Víte co, vyházíme ty kartičky na ten stůl. Teda ty, co nepatří vám. Aha.
Tady jsou dvě. Vyházíte kartičky, co nejsou vaše na Ale tom ta stůl. střelba je hrozná. Tak, teď si to poctivě rozdělíme. Je nás tu aktuálně 1, 2, 3, 4, 5. Je nás 5. Nevím, jak to. Takže my máme každý svoji kartu, což znamená, že by každý měl ideálně dostat ještě jednu. Že 5 jich mám přesně. Takže a tahle je pro mě. Takže máme každý 2 střeliva. Tak já bych střílel spoza jako stolu asi. Tak, Made, můžete začít asi. Nebo... Začněte, Made, no tak nebojte se. No tak, pojďte. No. No, to by mohlo jít, to by mohlo být lepší. Ale máte ještě druhou ránu, pane, máte ještě druhý pokus. Ne, já počkám, než jak... Můžeme to udělat po kolech, můžeme to udělat po kolech. Někdo se snažil zmáčknout tlačítko od bunkru? Jsem já. Někdo se o to pokouší. Kdo tam je? Neotvírej. Já jsem agent. Jaký? Ticho, nejsme tu. Takže kurva. Identifikujte se. Ještě takhle nadává. Mlč, Made! Proč se hráží granát? Co se děje? Tak to neotevírej to. Ježiši Kriste. On právě hodil granát na bezpečnostní dveře. On právě hodil slznej plyn na ještě, že ty dveře jsou... dveře. Ještě, že ty dveře jsou jako hodně pancéřované, protože se to krásně prohlo, jak vidíte, takže... Hele, ale zůstala nám ta karta, takže aspoň něco. Tak házej, no. Tak já budu házet. Tak, to jste hodil krásně. Tak to se nehodil, šéfe. Teď já, jo, dívej se na mě, na mě. Jo, tak házej. No, ty jsi taky mistr. No. Tak teď zkusím já, jo. Takže teďka, dívejte na mě, jo. Takže musím rozpumpovat nohy. Tak. Tak pojď. Tak se ukaž, no. Byl jsi na stole, to neplatí. No, byl jsi na stole, no. Tak. Takže Mat pořád vede, jako. Můžu? No jasně, běžte. No, tak my jsme barován ty talenti, no. Seš pořád nejhorší, Mou, no. Já říkal, že nepotřebuji. Ale ty už si házal si už? No, já jsem házal jednou už, no. Tak nám rozdejte karty, prosím vás. Tak to je, dej mi tu kartičku. Hej, Mou. To je moje, jo tady, ne. Děkuju. Tak, já začnu, jestli chcete. Mám ještě jednu, někdo asi nemá kartu. Já začnu, jo? No nic, nevadí. Už jsem chodil. Nesolidní. Furt jsem lepší. Okay. Fuck! Tak nic. Okay. Aha. Pane Foxy, házejte. Sakra. No. Tak, pane... Ještě zkusím jinou taktiku. Pane Smithu, vy jste to prosral, takzvaně. Takže pořád vede pan Mat, takže, že? Ne, já a Mat máme jeden bod. Aha. Moje vysílačka. Moje. Upadla. Vysílačku fakt jako neházíme, já vím, že oni mají něco vydržet, ale vsadím se, že tyhle se rozpadnou. Je tady někdo? Jo, to je vaše, pane Luisi. Pane Luisi, můžete mi dát, prosím, jednu D kartu. Můžu jít první teďka? Já nemám žádný karty, a to je jedno. OK. Můžu jít první teďka? Prosím. Tak běžte, běž první. Tak jo, Joe, tak jo. Koukej na mistra, jo. Jo. To stejně. Jsem dál, ne? Zkusím, jo. Tohle mě přestává bavit. Jste tak všichni na stejno. Tak dobře, já jdu. No, to se moc nepředved. Stejně, ale to je trošku jako napřed, no. Je napřed. Foxy. Já jsem to hodil dál.
On byl na stole, on byl na stole. A jo, to je pravda, on neviděl, byl na já jsem stole. ho neviděl. On byl na stole, je to pravda. Já jsem on skočil na stůl, no, tak nic. Tak já rozdám kartičky. Robe. Jo, s mi taky. Je. Ale já se tady na to už můžu vysrát, jako. Já se tady na to v tom bunkru můžu vysrát. Ale vy jste měl házet s těma class D kartama, ne ze svojí vlastní. Nechte. Já bych si otevřel naši KPZ se stejkama. Ty už na to přišel. No nic, vypadá to, že možná, že situace už bude v pořádku, ne? No dostali jsme žádný. No už se tady něco stalo, jsme dlouho neviděli žádnou střelbu. Hele, no byl teď ten týpek, můžete, doktore, Mou ne. Ale... Doslova před chvílí nám někdo házel granát na dveře. Ale to je v pohodě, to zvládnem. Nezvládnem. Ale zvládnem. Hele. Jo, uklidni se. To je v pohodě. Otevřeme ven, ten guard se jenom chtěl dostat dovnitř, my ho potom nahlásíme, bude z toho mít průserek svině a uvidíme. Opravdu to byl guard. Fakt si to myslíš, že to byl guard, jo? No jasně, buď v pohodě, byl to prostě jenom guard, co byl úplně blbej a hodil tam granát, třeba jsem myslel, že, já nevím, že my jsme ty anomálie, nebo tak něco. Nebo mu vypadl z ruky. Proč by to dělal? Když jsme se ho ptali, co je to za garda, on řekl, já nevím. Poslyš, prostě to zkusíme. No, tak jasně. Konečně svoboda. No a čerstvý vzduch, no, čerstvý v rámci možností. Já jdu ven, já jdu ven. Dám mi prosím někdo tu moji identifikační kartu. Ty máš ty? Ne, nemám. Já jsem ti dával. Nemám žádnou. Já si tady do šatny dám, pojď mou, dáme si do skřínky věci a já bych šel. OK, tak já fajn. To je... Tak, Joe Robinson, kde pak jsem já? Naproti. Přímo naproti, výborně. Tahle složka moje, ale... Tak zdravíčko, končí mi se směna. Tak se mějte. Nemějte. Tvoje skříň vypadá jinak, počkej, otevři si. Já je mám menší. Já mám menší. Parachanti. Já ti dám, že máš, a pořád máš menšího, Aha, jasně, kdyby se zdíval. Něco si tím kompenzuješ tou větší skřínkou, viď? Kýš. Ne, dobře. Já si dýchám helikoptéra a ty jezdíš autem, takže... No, ale tak to je protože jsi prostě snob a nevíš co s penězma. Když auta mi připadají takové, no už ohrané. No, auta můžou být sice ohrané, ale já si pořád ještě můžu říct, že budu mít celkem vysoký důchod. A penzi. Co ty? Ty to rozhazuješ na kravinách. No. Užívejte si života, stejně tady skončíte pravděpodobně do konce života. Tak tady je morálka jak svině. Jak vidím, tady je dobrá morálka. Víte co, možná už jděte, já si myslím, že asi potřebujete chvilku být sám. Vy si asi potřebujete zahrát piškorky se zrcadlem. Je to tak, jdeme. Je to zábava. Tam to tělo nebudeme raději řešit, tak... Když je to byl východ? Ne, to jsou vás zde, tudy byl východ. Počkej, tady je 8 děkujeme, fatalit za den. Už teď. 8 fatalit za den, tohle je humus. Tak to je šílený. No, Bůh ví, kolik jich ještě může být někde jinde rozesetech, že? To se raději ani nebudu koukat do toho lékařského, no, jsem se tam podíval, ale tak... Tady jsou další, no dobře. To jsem to říkal, další 2 těla, Ježiši Kriste. A už je... Dobře, no. Jo, aspoň něco. Takže to vypadá, že při lockdownech jsme prostě odkázaní na bunkr, no. Ale nedává mi smysl, že bychom nemohli utíkat, tohle je v skutku vtip. Vypadá to, že... Kde se o to tolik nestarají, no. No, očividně ne. Kde jsme to zase Co jsme komu udělali, když nás měli rádi? Ale... Dobře, nás měli rádi na Site 19, jako co jsme jim udělali? Já ti řeknu, co jsme jim udělali. My jsme jim totiž vůbec nic neudělali. Tady jde o to, že někdo něco jiného udělal a to vyústilo ve smrt personálu. No a kým jiným to doplnějí, než těm, který vypadají nejstevnější. Jo. No, tak ty to nejseš. Já mám se srandu.
Dělám si srandu. Dobře, dobře. Dělám si srandu. No. Tak to vypadá, že tady na sajtě 22 si zažijeme ještě hodně zábavy. Hlavně to nevzdávejme. Bude líp. Musíme se schopit. Je to tady plný hloupých, neschopných, arrogantních lidí. Kteří nejspíše nedosahují ani dvouciferného, což je snad ještě horší. A já ti říkám, že v tomhle bordelu musíme držet při sobě. Ať jsme proti sobě měli cokoliv, tady se musíme držet spolu. A nebo na to doplatíme oba dva životem. Já ti to říkám rovnou, jestli to tady půjde do sraček, já odlítám na Bahamy a ty jdeš se mnou, kurva. Je ti to jasný? Holci, musíme zvyknout na to, že tohle je nová kapitola našeho života. Ta bude pěkně krátká, hele. Pokud jste video dokoukali až sem, tak vám moc děkuji. Pokud se vám tato tvorba líbí a chcete z ní vidět více, určitě nás nezapomeňte podpořit lajkem, odběrem nebo komentářem. Pokud se chcete připojit k nám a přispět do naší tvorby, připojte se pomocí Discord linku v popisku videa a staňte se naším hrdým členem už nyní.